Vítejte u 40. dílu podcastu ZMRD ANEP. Zřídka kdy morální redditové diskuze. Kde probíráme příběhy ze subredditu Aita a rozhodujeme, kdo je tady žoužele? Zdoužele blbec. Přesně tak. Vítá vás Vladka. A Mart. Těšíš se na dnešní díl? No jasně, věk už nás dohnal. Jako 40. Přesně tak. 40 máme všichni na krku a k tomu se ten 40. díl přece hodí. Je to tak. Mám skoro za sebou rok, ty vole. Jubilejní díl a dokonce už jsme do té doby dostali 2 zprávy na Instagramu. To je v průměru 1 zpráva na 20 podcastů. To se moc nesnažíte, vy bandasky. Ale moc děkujeme těm 2 osobám, které nám napsali, udělalo nám to velkou radost. No, přesně tak. Velkou. Budeme moc rádi dál u sbírání rajčat a u kreditních karet. Jo, akorát jako té kreditní karet se to úplně nesešlo, že? Tam chybí kolik? 12? 4, 8, 12? 16 čísel? 4x4, ne? No, 16 plus 3, že jo, tam chybí. Mm-hmm. Protože je potřeba i ty 3 důležité, které jsou pod těmi 16. A pojďme rovnou na dnešní příběhy, kde nemáme ani jedny Vánoce. To se nebudeme rozvádět. Ani jedny svátky. Ale tak já věřím, že si najdeme taky svoje. Hele. Doufejme. První příběh. Jsem já ten špatný, když jsem máminu příteli řekl, ať se přestane snažit mě vychovávat? Ne, bylo na čase, když už je 40, jemu je 70. OK, dobře, tak pojďme na kontext. Pojďme na kontext, no. Jak naši 3 posluchači ví, to je to nejdůležitější, co je potřeba ke každému příběhu. Jsem já ten špatný, když jsem máminu příteli řekl, ať se přestane snažit mě vychovávat. Můj táta náhle zemřel asi rok zpátky. A máma si pak začala s jedním borcem. Je to dost milý chlap. Mně je 23 let a čeká mě poslední rok vysoké školy. Jsem si myslel, že už mu nebude 7. Mámin přítel má 2 dcery, kterým je 15 a 13 let. Máma jim teďka dělá takovou náhradní mámu a její přítel se v naší širší rodině rychle stal takovým oblíbeným strejdou. A i když je super, že všichni ostatní se s tím novým pořádkem zžili, tak já v tom pořád trochu tápu. Mámin přítel není špatný chlap, ale já pořád truchlím po tátovi a mám pocit, že se ho snaží nahradit. Snaží se mi totiž nastavovat různá pravidla, jako úklid nebo večerku. To můj táta nikdy nedělal, protože mu přišly směšné a zbytečné pro dospělého člověka. Přítel si myslí, že je to fér, protože teď mám sourozence. Já si myslím, že je nesmysl dávat nám stejná pravidla, když je mezi námi takový věkový rozdíl. Snaží se mě taky přimět, abych se o svoje věci dělil s jeho dcerami. Oni ale rozhodně nějak nestrádají, jemu to přijde fér jenom proto, že jsme rodina. Já od svých 15 let bydlím ve sklepě mámina domu. Takže když se vejde hlavním vchodem, jsou tam schody nahoru a hned vedle dveře do sklepa. Takže mám v podstatě vlastní prostor a skoro vlastní vchod. Včera v noci jsem dělal řidiče kamarádům a dorazil jsem domů ve 2 ráno. Dneska jsem měl totiž volno až do 3 odpoledne, protože škola mi začíná až příští týden a v nové práci startuju až za 2 týdny. U našich tohle nikdy problém nebyl. Napsal jsem jenom mámě SMS-ku a šel jsem spát. Jenomže dneska večer nastal totální výbuch. Přítel se do mě pustil, dával mi přednášku, poslal mě do pokoje a pohrozil mi, že přijdu o své auto. V tu chvíli jsem vybouchnul a všechno jsem mu na rovinu vysypal. Řekl jsem mu, že po škole odcházím z města a že jsem rád, že máma má nového partnera, ale já nového tátu nehledám a hledat nebudu a že by to měl respektovat. Řekl jsem mu, že náš vztah nebude jako otec a syn a že jestli mě nebude respektovat jako dospělého člověka, tak s ním nebudu chtít mít žádný vztah. On to teď řekl celé moje rodině a ti si o mě myslí, že jsem hajzl. Jsem? Jenom ještě dodatek, mámin přítel u nás nebydlí a neplatí nájem ani účty. On a jeho dcera, respektive 2 dcery, u nás tráví čas a platí si svoje jídlo, což dělám já taky, že si platím svoje jídlo. Takže ještě jednou, jsem hajzl? A platí nájem a účty i on, nebo? To neříká. To neříká. Je taky docela zajímavé, jestli to auto je jeho, když mu tady vyhrožuje, že mu zabaví auto. To taky myslím, že ne. Jestli si ho zaplatil, nebo jestli ho dostal od mámy s tátou. To bude určitě rodinné. A tak on má asi svoje, ne? Když dělal řidiče. No, tak aby se neřeklo, rozhodně je to na rozvod. Ale oni nejsou se zdaní. Co není, může být. Co není, může být. Takže by se měli vzít, aby se mohli rozvést, jo? A tak můžou si rozvést bez toho, aniž by se vzali, ne? Jako rozejít, myslíš? Řeknou rozvod, ne. Rozvod, tomu budeme říkat. Okay.
Tak situace je to jako obvykle zapeklitá a velice složité a rozhodně nemá jedno jasné východisko. Jako třeba poslouchat své rodiče a uklízet v baráku, to by se hodilo, když už tam bydlím, že jo. No tak ten přítel není jeho rodič. No, já myslím na toho autora, že jo. Tak on jako první si stěžoval na to, že dostává chores. Chores? Že musí uklízet. Jo, uklid nebo večerku, ano. No, uklid a večerku. Večerka je ve 23 divná. Jako, to je takové... Možná my house, my rules, ale tak house je to podle všeho té matky a ne jeho. A on tam ani nebydlí, no. Však, jasně, jo. Jako, večerka je divná, dávat 23 letým lidem. To a v 9 do postele. To je dost jako asi už zpátečnické. Na druhou stranu, když někde bydlí více lidí, tak je potřeba nastavit nějaký například úklidový řád. Že? Protože na druhou stranu, jestli bydlí ve sklepě, no. tak myslíš, že to má jako jenom pokoj, nebo že to má třeba i svoji kuchyni a tak? Nevím, ale předpokládám, že ne. Jako to bude jenom nějaký takový ten klasický pokoj. OK. Takže já bych řekla, pokud má jako sklepní byt, tak je OK, že nebude uklízet prostě v celém tom baráku, pokud si pronajímá sklepní byt. Jo. Pokud platí všechno dole, což podle mě neplatí, tak jo, ale nevíme. Jo. Jako nájemník, prostě kdyby byl, tak jako je to. Já si to představuju, že tam nebude celý byt, jo. Že to bude prostě jenom pokoj dobrý, nebo sklep udělaný na pokoj, takže tam nebude sociálka, nebude tam kuchyně, nebude tam nic, to všechno bude využívat nahoře, tím pádem bude uklízet všude a pokud nechce, tak je to retard, tam měl by se rozvést. S mámou. S kýmkoliv. To je jedno s kým, jako rozvod všechno vyřeší, jo. No takže je ten špatný, nebo není ten špatný? Já si myslím, že špatní jsou všichni. No hele, otázka zněla, jestli je špatný, že se nenechá vychovávat od přítele své matky. No jasně, ale vždycky možnosti jsou špatný auto, špatný je ten druhý, špatný jsou všichni. Jasně, jenom jako říkám, jako že v rámci té otázky, kterou položil, tak si myslím, že špatný není, protože 23letý člověk by nemusel jako poslouchat nějakého random přítele své matky, který se mu snaží dělat večerku. Nemusel, na druhou stranu záleží, jestli už je jako vychovaný jako nebo ne. Pokud se bavíme o tom, jako o vztahu jeho s jeho matkou, a o tom, jestli doma uklízí a jestli si platí za auto a tak to už jako jiná otázka. No, jasně. A to jako v jiném kontextu jako souhlasím s tím, že pokud té mámě jako nepomáhá s úklidem, když už neplatí účty, tak je to prostě jako taky špatně. Jako souhlasím. Za svých mladých let ve 23 letech bych se taky ohradil k vychovávání nějakým random týpkem. Jo, přesně týpkou. Tak zněla otázka. A na tuhle otázku si myslím, že není špatný. No to ne. Na druhou stranu zase určitě by to situaci vyřešilo trošku víc komunikace, než random výbuchy, když všechno přeteče z obou stran a tam jsou špatní všichni. Že? Nemyslím si, že týpek by měl vychovávat 23letého syna své přítelkyně v nějakých mezích, večerka, fakt ne. Uklízení, jo, podle toho, jako jak využívá celý barák. Že? Jako, a jestli na ta matka že jo, přijdu, vidím tam svoji přítelkyni matku vlastně uklízet celý barák, i když to syn používá, asi nedělá nic, tak bych mu taky něco řekl. A nebylo by to v 9 na postele. Bylo by to umíhají. S tou matkou spíš než s tím synem. Ne? Nebo jakože, hele, pokud má ta matka s tím synem nastavené nějaké pravidla, nějaký režim, nevím. Tak kdo si ty, abys jim do toho jako začal kecat? Jako zase víš co, jakože... No jasně, samozřejmě, to je komunikace, že jo. První bych se ptal matky, hele, máte nastavené nějaké něco? Ne, já uklízím všechno. Proč? Nechceš pomoct? Ne, to je dobrý. No, dělej si, co chceš. Takže verdikt? No, není špatný v rámci té otázky, taky bych se nenechal vychovávat. Všichni jsou špatní v tom, že zase neumí komunikovat. I guess to tak vyznívá. Já taky souhlasím s tím, že v rámci té otázky není špatný. No. Působí na mě trošku jako malé děcko tím, jak se vyjadřuje, jakože se musí dělit o věci. A myslím určitě nebude 23. No, jakože působí na mě tak jako trochu dětinský, ale v rámci té otázky není špatný. No a Reddit si myslí, že není na vině, že není blbec. A komentář, který má 27 000 lajků, tak říká: nejsi ten špatný, jsi dospělý, takže pravidla pro tebe prostě nemůžou být stejná jako pro jeho 12leté dcery. Tvůj táta nedávno zemřel a ani máma, ani její přítel by tě neměli nutit, aby sis ho dosadil na jeho místo. Úplně chápu, proč jsi vybuchl. Je na to ještě moc brzo, aby se snažil převzít roli tvého otce. Možná to nemyslí zle, ale měl by pochopit, proč v této situaci to vnímáš jinak a proč to vnímáš tak, jak to vnímáš. Ale jako nebo respektive z toho nikde nevyplývá, že by se snažil dělat jeho otce. No. Prostě se ho snaží vychovávat. No tak. Právě. Tak vychovává, nebo vychovávají
člověka lidé v celém okolí, že jo. Tak ne, že by mě nebo tebe vychovali pouze 2 rodiče. Já myslím, že on je možná i alergický na to, že jako říká, hele, teď máš sourozence, tak by se s nima měl dělit, jakože se snaží vlastně zaplout, víš, jako do té rodiny, do té role toho otce. No, I don't know. Jako. Víš, jakože možná tady toho tam bude hrát taky nějakou roli. Maybe. Druhý příběh? Aha. Co jiného nám zbývá? Jsem špatný za to, že jsem naservíroval manželovi mé sestry, znamená svému švagrovi, Aha. večeři v dětském nádobí. Ne, zní to jako dobrý žertík, protože jsi to zasloužil. Proč jsi to zasloužil? Nevím, to poznáme. Nebo zjistíme. Jsem špatný za to, že jsem naservíroval svému švagrovi večeři v dětském nádobí. Jsem muž a je mi 17 let. Přestěhoval jsem se k mé sestře poté, co mě rodiče vyhodili z domu kvůli tomu, že jsem přiznal svou sexuální orientaci, ale to je jiný příběh. Ale je to potřeba říct na začátek. Domluvili jsme se sestrou, že u ní budu dočasně, než prostě se postavím na nohy, což si myslím, jo, jasně. Moji rodiče mi řekli, že budu u sestry, dokud se nedám zase zpátky do latě. Což si asi nemyslím, že se stane, lol. Jako oni mu řekli, vrať se, až budeš heterák. Jako ti rodiče. A víme, že je gay? No tak říká sexuální orientaci, no, a že je muž. Může být na slony. Tak to nepředpokládám úplně. Každopádně, přestěhoval jsem se k sestře a k jejímu manželovi asi před měsícem. Jenom pro informaci, ona dělá úplně všechno kolem domu a já jí občas začala pomáhat a navíc se stará o 2letou neteř a teď je 6 měsíců těhotná. Manžel, to znamená můj švagr, nic nedělá, protože, jak tvrdí, je ten, kdo vydělává peníze, ale podle mě to trochu přehání. Například jí říká, ať začne prát okamžitě jeho prádlo, jakmile si ze sebe sundá věci, ať má večeři na stole v momentě, kdy přijde domů, ať mu připraví sprchu, když se jde sprchovat a tak dále. Aha. Kvůli tomu se často hádají, protože moje sestra je vyčerpaná a přetažená. Já si v tom momentě obvykle dám sluchátka a starám se o svoje. Nicméně před 2 dny nastala velká hádka. Spoiler alert. Ano. Tady ten rozvod určitě pomůže. Před 2 dny se strhla velká hádka. Můj švagr přišel domů, když přišel domů, takže já jsem se šel podívat, co se děje. Ukázalo se, že můj švagr si stěžoval na večeři a moje sestra byla příliš vyčerpaná na to, aby vstala. Večeře už totiž byla dávno uvařená, ale švagr chtěl, aby moje sestra vstala a připravila moji na talíř na stůl. Řekl jsem mojí sestře, že to udělám, aby si mohla odpočinout. Ale místo toho, abych použil jejich kuchyňské náčiní, použil jsem hračky mé neteře. Hračky jako talíř, hračky na vidličku a nůž a malý ubrousek, které má jako dětské nádobíčko. Dal jsem všechno tohle jídlo na ten hračkový talíř a pitíčko do hračkového hrnku, když byl švagr ve své sprše. No, spoiler, ale 2, fakt jsem to trefil. Pak přišel švagr do kuchyně, sedl si a pár sekund zíral na talíř. Pak se na mě podíval a zeptal se, co to je a jestli si dělám srandu. Řekl jsem mu, že pokud chce hrát roli bezmocného dítěte, tak se s ním jako s dítětem zacházet bude. Začal na mě křičet a v ten moment vešla moje sestra. Hodil ubrouskem a vyběhl ven, zařval, že jsem ho urazil a že to okamžitě řekne mým rodičům. Moje sestra viděla, co jsem udělal a začala se hrozně smát. Šel jsem do svého pokoje, ale hádka neustávala. Teď švagr čeká, že se omluvím za to, že jsem se vměšoval do jejich manželství a udělal tuhle hloupou prostě prkotinu. Možná jsem hajzl, ale byl jsem tak strašně naštvaný za svoji sestru a taky už jsem měl plné zuby toho každodenního hádání kvůli večeři. Takže jsem ten špatný. Ty máš ponožky od Jelínka? Jo. Lol. Se švestkama. To je hruška. Tak jo, asi to byly hruškovice. Z Já to jsi vyhrála. Za 10 panáků, myslím. Jo, takže vypila, chápu. Jo. No, zpátky k příběhu. Jak říkám, není ten špatný, byl to velice dobrý vtípek. A samozřejmě, jak jsem taky predikoval, takže druhý strike ze 2 je ten rozvod. Protože manžel vypadá jako pěkný dítě. Hej, mě nejvíc pobavilo, jako že mu dáš dětské nádobí, abys ukázal, jaké je to děcko. A on řekne, já to řeknu rodičům. No, jo. Well. Ach jej.
Jako, to by mě jako, já nechápu, jak si tady tohle někdo vezme. Pokud nebyl jiný, že jo, předtím, I don't know. Jo, no. Jakože si ho změnil to, protože jako kdyby jsem už slyšela takové příběhy, že prostě baba jako v momentě, kdy zůstala na té mateřské, tak borec se najednou fakt přestal dělat úplně všechno a řekl, já vydělávám a ty děláš úplně ostatní věci a úplně mu jeblo. Že najednou zjistil, že ten vydělává prachy, takže má moc. Okay. Hele, jako z mého pohledu taky rozhodně není špatný. Já si myslím, že to dělal velmi vtipně na to, jak to mohlo jinak eskalovat. A prostě zastal se sestry, byla to jako sranda. Já budu tady v tomhle případě stát vždycky na straně manželek oproti neschopným chlapům, co si nejsou schopni nandat prostě jídlo na talíř. Takže jo, nemyslím si, že je špatný. Tak ještě Reddit s námi musí souhlasit. Reddit s námi nesouhlasí. Ne? Reddit říká, že jsou na vině úplně všichni. Lol. Včetně Redditu. Jo. A Reddit je tady blbec. A říká, dobře, takže komentář, který má 33 000 lajků a shoduje se s názorem všichni jsou špatní. Tak říká, dobře, tohle je fakt vtipné a on si to rozhodně zasloužil, ale všichni víme, že si se do toho neměl vůbec míchat. Lol. Ale chápu, že jsi se snažil postavit za svoji sestru, která si to rozhodně zaslouží. Prosím, přijmi můj nejmírnější verdikt, všichni jsou blbci. Možná si je vlastně rozdráždil totiž ještě víc. Lidé jako tvůj švagr, kteří zneužívají lidi, to často přenášejí právě na typ lidí, jako je tvoje sestra. I mean, okay. GG, rozvod. Let's move on. No jo, poslední příběh. Z pracovního prostředí. 40. Jak to sedí v pracovním prostředí, viď? Proč? Jsem já ten špatný, když jsem kolegyním zničil možnost nosit do práce džíny. Ne, protože do Hooters se prostě džíny nenosí. Zvláště, když tam pracuju. Já myslím, že tam nosí džíny, ne? Ne, tam si myslím, že jsou jako džínové šortečky. Jo, já jsem viděl, jak už nosí ty jako velké prostě výstřihy a tak, ale kalhoty si myslel, že mají normální, ne? Já nevím, jestli nosí kalhoty. Já bych řekl, že jako buď sukně nebo nějaké krátké džíny, aby toho bylo vidět co nejvíc. OK. Ale Hooters zkrachovalo stejně, ne? Já myslím, že jo. Já netuším, nevím. OK. Každopádně, že jo, tak určitě tam není včerejší příběh, že jo, tím pádem, že tam pracovali, pokud zkrachovali, tak tam pracovali ještě před zkrachováním a zkrachovali právě proto, že začaly všechny ženské nosit džíny, takže tam byly ty jako middle-age 60nící trackers přestali chodit. Protože tam nechodili kvůli jídlu a teplému pivu. Ty bys šla do Hooters kvůli jídlu, prosím tě? Já bych nešla do Hooters a tam bych dala tečku. No, jasně, že jo. Většina normálních lidí to vyřeší zapnutím inkognito módu. Je to tak. Jsem já ten špatný, když jsem kolegyním zničil možnost nosit do práce džíny. Co? Nic. By the way, inkognito mod na 34-palcové monitoru je fajn. Marťo. Já mám pro ty 3 posluchače, mám nové monitory a jak je to velké. Hanka tomu říká, jak se... No. Velín. Velín, no jasně. Myslím. Do Velína. Kontrolní centrum. No. Morfujeme do Velína. Celá ta stěna je fakt jako monitor. Bylo to? Oni se tam nemorfovali, oni tam... No oni se tam teleportovali, morfovali, když šli z humana, když na sebe oblékali latex. Ne. No ano, morfujeme jdeme do kostýmu. Jdeme do kostýmu. A nebo to bylo jako, že ne, to morfuju do Tyrannosaura a ne, morfujeme jdeme do kostýmu. Ne? Ty potom voláš ty zvířata. Až když je fakt průser. A to taky morfuješ, ne? Ne, morfuješ z normálního lidského oblečení do kostýmu. A když potom morfuješ z toho kostýmu... Můžeš si to vygooglit. Víš to blbě. Já mám pravdu. Počkej, volám morfujeme sílu... je... Volám sílu pterodaktyla, volám... morfujeme červený strážce, zelený strážce, žlutý strážce, vyjmenují ty svoji barvy a každý se v té, animaci sekvenci převleče. Jo. Nejlepší string Triceratops. Jsem vždycky fandila modrýmu. Ne, zelený s drakem. Ale tak ten byl až pozdější díl. No ten byl pozdější a předtím šel samozřejmě červený s T-Rexem. S Tyrannosaurem. No jasně, logicky. Takže jsem ten špatný, když jsem kolegyním zničil možnost nosit do práce džíny. Ano. Pracuji v kanceláři, kde podle dress codeu můžu nosit vousy i dlouhé vlasy.
Ale naše manažerka je extrémně striktní, co se týče pravidla žádné džíny. Často kontroluje, jestli všichni chodíme vhodně oblečení a zda opravdu nikdo nenosí rifle. Co, to nemá moc jiného, co dělat. Že? Problém je, že od té doby, co tu pracuju, což už je pár měsíců, tak všechny ženy v kanceláři džíny normálně nosily. Ony to ty sice byly takové ty jako tmavé, upnuté a celkem profesionálně vypadající džíny. Asi takové ty legínové, takové ty jako stračové. Nicméně z mého pohledu to pořád byly džíny. Teda až do doby před několika dny. Sám mám džíny moc rád a vždycky jsem měl pocit, že je dokážu zkombinovat i tak, aby vypadaly profesionálně, stejně jako u těch kolegyň. Nedávno jsem si na to stěžoval svému kamarádovi a kolegovi, když do místnosti vešla manažerka. Něco řekla a jako kdyby prostě zase zhodila džíny, což čímž potvrdila svůj postoj k riflím. A já jsem na to reagoval. No ale holky tady normálně džíny nosí, akorát my chlapi je nosit nemůžeme. A manažerka na to, no to teda v žádném případě, to džíny nenosí. A v tu chvíli do místnosti přišla moje kolegyně Amanda, která samozřejmě na sobě zrovna měla černé upnuté džíny. Okamžitě jsem na to upozornil. A manažerka jí okamžitě řekla, že džíny rozhodně nosit nesmí. Amanda vypadala, že se na mě v tu chvíli spíš tak trochu hravě zlobí. O víkendu jsem za ní ale byl na návštěvě a ona mi to během... A ona mi to během večera dvakrát připomněla. Zase tak večer trochu... jsem šel na návštěvu. Kamandí s džínama. Zase tak trochu ze srandy, ale měl jsem z toho pocit, že jí to možná vážně mrzí. Já jsem si ji omluvil a chtěl si mi vysvětlit, že jsem ženám nechtěl pokazit možnost nosit džíny, ale jenom jsem chtěl dokázat, že i džíny můžou vypadat profesionálně a že je přece můžou nosit i muži. Takže jsem já ten špatný? Snitches get stitches. A asi si o víkendu nevrznul. Ti, kdo donáší na ostatní, tak jim někdo stoupne na prsty, kterými se drží okenní řím si zvenčí. To bylo hodně opisem, ale i tak by se to dalo přeložit. Hej, už jsem dostala od pár posluchačů reakce, že neumíme říkat přirovnání a lidové pranostiky a moudrosti a že bychom si to měli nastudovat, protože tady potom vždycky lovíme ze zadele z anglických překladů ty české. Kdo se vítr sklízí bouři, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Kdo jinému jámu kopá. No. Co můžeš odložit dnes, odlož na zítra a máš 2 dny volna? No jo, já si myslel, že jsme stále u Snitches get stitches. Jo, ok. Jo, kdo se víte sklízí bouři, už tě rozumím. A jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Proto to říkám. A jáma kopá se taky hodí, že jo? Kopající jáma. A tak dlouho se chodí se džbánem provodu, až se džíny utrhnou. Co ne? To si nemyslím, že tak dlouho chodili v džínách do práce, až jim to někdo zatrh. No jo, to už zase nejsme u Snitches get stitches. Ne. Tak jako první, dress code je dress code, jo? To, že nikdo neumí poznávat dneska už, co jsou džíny a co ne, to je jako druhá věc. A jako to, jak to popsal, to vypadalo, že to bylo jako v tom hovoru. Asi bych taky řekl, že hele, něco přijde manažerka, zrovna slyší, hele, bavíte se o džínách, džíny ne, přijde Amanda, řeknu, ale tak to jsou džíny. A jako stará manažerka najednou pozná, že dneska džíny vypadají jinak než před 600 lety, tak jako... Že nejsou jenom prostě volné, zvonové a modré. No já nevím. Jako v tom, jak to popsal, si myslím, že není špatný, spíš to bylo tak jako nechtěně. Jo, jako z mého pohledu taky není špatný a já jsem prostě taky pro rovnoprávnost na pracovišti, takže pokud prostě někdo může nosit džíny, tak by měli mít možnost nosit džíny všichni. No asi. Buď se jako dodržuje dress code, nebo ne. Přesně tak. To jsem třeba neměla rada v nějakých korporátech, kde prostě jako byly speciální pravidla pro baby a speciální pravidla pro chlapy a to mi připadá úplně jako na hlavu. Jako třeba v Hooters. Hooters? Tam nemají vůbec chlapy, ne? Nevím, takže tam jsou prostě jenom pravidla v kuchyni si myslím, že jo? Ale nevím. Jo, ale pravidla pro obsluhující jsou tím pádem stejně jenom pro ženy. Asi. Tak tam, jako ženy tam nechodí. Se najíst. Asi ne, nemyslím si. Hele, Reddit si myslí, že jsou všichni blbci. Včetně Redditu. Zase. Ale komentář, který má nejvíc, to znamená 6000 lajků. Což není moc. Tak říká, všichni jste to pokazili, i když to nerad přiznávám. Ty jsi se ani nepokusil obhájit, že džíny můžou působit profesionálně. Proč jsi kolegyni natvrdo naprášil?
A technicky vzato, pokud jsou džíny proti pravidlům oblékání, tak je Amanda taky porušovala, takže v tomhle ohledu je na tom úplně stejně špatně jako ty. A máme tady update. Páni, fakt jsem nečekala tolik reakcí, když je pravda, že mě ta rozpolcenost názorů úplně nepřekvapuje. Nemá žádné reakce, jestli tam 6 000 lajků, ty vole. Podívej se jinde na Reddit, jo. 40 000 je něco jiného. Dneska jsem šel do práce a nakonec to nebylo tak hrozné. Jenom jedna další kolegyně se mnou o tom mluvila a taky spíš jenom tak jako hravdě byla naštvaná jenom tak jako na oko, než skutečně rozlobená. Pořád mě teda trochu mrzí, že jsem holkám džíny pokazil, ale třeba jednou budu pracovat na místě, kde budou džíny povolené pro všechny. Díky všem za vaše názory a ocenění. GG go next. To je takový sen, tyjo. Budu konečně někde pracovat na místě, abych si mohl oblíknout rifle. To jsou kariérní cíle, tyjo. Stačí je nenosit, kamaráde. Stačí je nenosit. Jakože by nenosil nic? Ne, jakože by nosil to nejlepší, co existuje, tepláky. Tak jestli nemají povolené rifle, tak asi taky nemůžou mít povolené tepláky. Co nevíš? Fair enough. OK. Když je to skater company. A nebo nějaký čínský dodavatel tepláků, že jo? No a máme pro vás ještě tip na závěr. Aha. Protože jak tady vždycky přepočítáváme, kolik dolarů jsou koruny a naopak, tak jsem se teďka nedávno dozvěděla hack, že na iPhoneu v kalkulačce jdou normálně přepočítávat měny. Jdou, jasně. To jsem vůbec nevěděla, že tam ta funkce je. Jakože normálně otevřeš na iPhoneu kalkulačku, dáš takový ten symbol kalkulačky a tam se ti objeví jako převod měny, klikneš s jakou měnu na jakou měnu a normálně ti to jako vyběhne. Jo. To je cool, to jsem vůbec nevěděla, to vždycky dělám přes Safari, jako, že tam napíšu, já nevím, 120 USD, tu CZK a rovnou mi to ukáže. Můžeš rovnou nemusíš ani otvírat kalkulačku, můžeš jenom stáhnout a jít přes search. Jo, přesně to dělám, jako kdyby, takhle jsem to tam myslela. je škoda, že tam nejde jako víc takovýchhle věcí, to by bylo lepší. Tam jako základní, co to je, jednotky a tak zvládají, ale tohle ne, no. Takže tak. Tak jo, to je pro dnešek všechno od nás. Mějte se krásně, děkujeme, že jste to poslouchali až sem. Pište nám, ano, budeme za to moc rádi. Posílejte ty kreditní karty. A mějte se krásně. A vy víte, ke komu mluvíme. A mějte se krásně a zase za týden. Ahoj.